Teď bychom pokračovali v té problematice SP a DG křivky a teď bychom si ukázali, jak ta SP křivka, respektive jakou ta SP křivka má vlastně rovnici. My jsme si v tom minulém videu ukázali, jak SP křivka vypadá graficky a teď bychom si ji vyjádřili rovnicí. Co budeme v tomhle videu dělat? Budeme dělat to, že na konci bychom měli dospět k určité rovnici, ale ta rovnice ještě nebude úplně rovnice SP křivky, ale na tu rovnici zase navážeme v tom dalším videu a z toho, z té rovnice, kterou odvodíme teď, si tu rovnici SP křivky odvodíme. To znamená, teď budeme dělat takovou první část, odvodíme si prostě nějakou rovnici, ale to ještě nebude úplně ta rovnice SP křivky. Pojďme na to. My jsme si říkali, že když odvozujeme tu očekávanou inflaci, tak ta očekávaná inflace se stanovuje na základě takzvaného adaptivního očekávání. No, máme tedy nějakou adaptivní, jo, nějaké adaptivní očekávání. Co to znamená? To znamená, jak jsme si říkali, že člověk, když chce stanovovat inflaci pro rok, řekněme 2013, tak se prostě podívá, kolik byla inflace v roce 2012. A když v roce 2012 byla inflace třeba 5%, tak řekne OK, tak v budoucnu, v tom roce budoucím, v tom roce 2013, bude inflace také 5%. Jo, to je adaptivní očekávání, že prostě jenom se podívá člověk do toho předcházejícího roku a na základě toho určí, jaká inflace bude v budoucnu, má ten budoucí rok. Jo, nic víc, nic míň. Tyko my se teda musíme zabývat tím, jak člověk stanoví například očekávanou inflaci, řekněme v roce 2013. Co to znamená? To znamená, že my tady máme nějakou časovou osu, tady bude rok 2012 a tady bude rok 2013. Tak a my jsme v tuhle chvíli tady na začátku roku 2013. Tak a o co půjde? Jak já stanovím tu očekávanou inflaci pro rok 2013? Jo, tu očekávanou inflaci pro rok 2013, jak ji stanovím? To znamená, jaká bude očekávaná inflace 2013. Ano, to je to, co nás zajímá. Tak, jak to člověk stanoví? On to tady stanoví tak, že se nejdřív podívá, jakou měl očekávanou inflaci v roce 2012. Ano, to znamená, očekávaná inflace v roce 2012. To bylo třeba tady, jo? Takže očekávaná inflace 2012. Tak, a on teďko k tomu přičte to, že jo, určitou část označí se to jako J. Jo, potom si vysvětlíme, co to J vlastně je. A teď nám půjde o pochopení této závorky. On v podstatě veme to, že udělá, že veme skutečnou inflaci v roce 2012 a odečte od toho očekávanou inflaci v roce 2012. Jo, to znamená, tady byla nějaká očekávaná inflace, no ale ta očekávaná pochopitelně nemusí být stejná jako ta skutečná, že očekávaná je jenom to, kterou očekávám, to, jakou očekávám, ale skutečná inflace v roce 2012, že jo, může být úplně jiná, jo. To znamená, on vlastně veme ten rozdíl, o kolik se splet, jo? To je tahleta závorka. Prostě veme tu skutečnou a odečte to, co očekává. To znamená, to je ten, tahle závorka prostě vyjadřuje to, o kolik se ten člověk splet. Z toho veme určitou část, jo? Řekněme třeba žádná celá pět, to znamená, veme z toho půlku a to přičte, to, o kolik se splet, veme z toho půlku a to přičte k té očekávané inflaci v roce 2012 a dostane očekávanou inflaci pro rok 2013. Jinak řečeno, tu očekávanou inflaci v roce 2012 upraví o nějakou část toho, o kolik se splet a dostane očekávanou inflaci v roce 2013. Tak, teď bychom mohli zkusit, jo, třeba nějaká konkrétní čísla. Dejme tomu, tohle chceme vypočítat. Jo, tohle, to je to, co počítáme, že jo, tohle, to je tohle. Tak, dejme tomu, že očekávaná inflace v roce 2012 byla, řekněme, 5%. Skutečná inflace ale byla 8%. Má ten člověk tadyhle se trochu splet, že jo? Jo, což se klidně může stát. Takže si to pojďme dosadit.
Tak, očekávaná inflace v roce 2012 je 8%. Plus, to je, budeme uvažovat například žádná celá 5, jo, to ječko se pohybuje někdy mezi 0 a 1, jo, od 0 do 1, to znamená třeba žádná celá 5, ale můžete tam mít i jiné číslo, jo, ale musí to číslo prostě být mezi 0 a 1, a skutečná inflace je 8%. Oh, pardon, tady jsem se sek. Očekávaná inflace v roce 2012 je 5%, jo. Plus je, bude teda těch žádná 5, to je mezi tou 0 a 1. Skutečná inflace je 8%, ale odečteme od toho tu očekávanou inflaci v roce 2012, to znamená 5%. Tak a když to vypočteme, tak co nám vyjde? Takže máme 5%. Plus žádná celá 5 krát a tady ten rozdíl jsou 3%. Jo, to je tím pádem, ta závorka je skutečně to, okolik se ten člověk splet, že jo. On si myslel, že bude 5%, ale ona ve skutečnosti, ta inflace byla 8%. To má moc se splet o 3%. No a když to teda natvrdo vypočtem, tak tady budeme mít 5% plus žádná celá 5 krát 3% je teda 1,5%, jestli dobře počítám, a výsledek bude 6,5%. Jinak řečeno, očekávaná inflace v roce 2013 je 6,5%. Jo? Všimněte si teda, co se stalo. On se splet o 3%, půlku z toho vzal a přičetl k té očekávané inflaci v roce 2012. Jo? To znamená, skutečně vzal jenom to, o kolik se splet, vzal z toho určitou část, která může být, jo, ať už žádná celá 1, žádná celá 2, nebo žádná celá 9, jo, to už je jedno. A přičet to tady k tomu, jo, k té očekávané inflaci v roce 2012. Tak, teďkon, jestli už jsme to tak nějak pochopili, ještě si teda pro jistotu napišme, co je teda to ječko konkrétně, respektive jak se to vyjadřuje. Říká se, že je to rychlost přizpůsobení očekávání. Ano, rychlost přizpůsobení očekávání. Jo, to znamená, jak rychle se přizpůsobuje. Jo? On se tadyhle sek o 3%, ale veme z toho jenom žádná 5. To znamená, jo, přizpůsobuje se jenom o půlku té chyby. Jo, kdyby tady bylo žádná 9, tak se přizpůsobuje o 90% vlastně té chyby, jo, o žádná 9 té chyby. Jo, takže kdyby tady bylo žádná 9, tak to bude rychlejší přizpůsobování. Když tady bude žádná 1, že, tak to bude zase pomalé přizpůsobování. Jo? Každopádně to ječko je ta rychlost toho přizpůsobování, jo? Toho očekávání. Tak, teď si to ještě musíme teda převést do těch značek, které tady používají oni v učebnicích. To znamená, tohle to je očekávaná inflace 2013. To znamená, označíme to jako, tohle je znak pro inflaci. Když tam napíšeme to Ečko, tak to znamená, že je to očekávaná inflace a v určitém období T, to znamená, to je ten rok 2013. Jak to vypočtem? Jako očekávaná inflace 2012, to znamená očekávaná inflace, zase znak pro inflaci, tady napíšeme Ečko, jakože je očekávaná a je to v roce 2012, to znamená období T minus 1, jo? T je 2013, T minus 1 je 2012. Plus ječko zůstává, to je tam natvrdo, krát skutečná inflace, to znamená, píšeme jenom znak pro inflaci, jo, už ečko ne, jo, protože tohle je skutečná inflace, v roce 2012 to je T minus 1 zase. A odečteme od toho očekávanou inflaci 2012, takže inflace, ečko, že je očekávaná a v roce 2012 T minus 1. Jo, a takhle to tedy zapíšeme obecně. Jenom upozorňuji na to, že tohle ještě není rovnice SP křivky. My jsme si to ukazovali proto, že když potom budeme konstruovat tu rovnici SP křivky, tak jedna z těch proměnných je právě tohleto, jo, ta očekávaná inflace v nějakém tom období T. Jo, a my jakoby, aby jsme si nemuseli zbytečně asi tam v dalším videu dlouze vysvětlovat, co to znamená, tak jsme to takhle rozdělili. Jo? To znamená yt na E se rovná tomuhle. Jo? A tohleto bude to, co v dalším videu použijeme pro to odvození té SP křivky. Respektive tohleto, tahle ta neznámá, která se dá vypočítat tímhle tím vzorcem,
tak tahle ta neznámá se v té rovnici té SP křivky bude vyskytovat. Jo, proto jsme se takhle odvodili.